Čechách existuje jeden speciální festival, který je zaměřený na ska, ten se jmenuje Mighty Sounds, možná, že jste o něm slyšeli, už proběhl. A my jsme si říkali, že bychom taky v Očko Festu mohli ukázat něco ze ska scény, i když ne třeba od nás z Čech, kde je toho víc, ale ze Slovenska. Takže kapela Polemik se nám představí tak, jak se ukázala tady na Love Planet.